Hanzovi. Vyseděl ho Hanza a jeho maminka. Jednou k ním přišla holčička a zaťukala na dveře. Juk, juk, juk. Hanzo, otevři. No dobře. Co chceš? Vy jste to ještě neslyšeli? Roznesla se zpráva, že princezna, princeznou věznil drak a ten, kdo ji vysvobodí, dostane za ženu. Je, mami, tam musím jít. Ne! Proč ne? Protože to můžeš umřít. Ale ne, prosím tě. Umřeš, nedám ti na testu nic. Ale dále, do hospody. Jo. Do hospody, tak si do ní zašel. Tam pili pánové. Zeptal se jednoho. Nevíte, kde tady sídlí král? Jo, tamhle na té nejvyšší hoře má zámek. Děkuju, za to vám zaplatím pivo. Tady máte. Jo, díky. A tak vyšel do hospody. Došel k hradu. Tam mu dveře otevřela komornice. Co si žádáš? Chtěl bych audienci u krále. A to až za hodinu, protože teď máš, jak to tak řekne? Jo, práci. Děkuji. Dobře, počkám. O hodinu později. Co si žádáš? Já bych prosím chtěl vysvobodit vaši princeznu. Jo, ale jestli jim přineseš, dostaneš jí za ženu. Jestli přijdeš, ale bez ní, tak budeš popraven. Jestli vůbec nepřijdeš, tak tě tam necháme. Dobře, zkusím to. Naschledanou. Naschled. A tak šel Honza a najednou přišel k dračí noře. Jo. A za půl hodiny přišel k dračí noře. Dračí noře. Tam umudila se ten drak. Domy. Si kůži mám. A dobře. Co si žádáš? Já jsem od vážnýho Honzy, já jsem se přišel zavít. Koho? No tebe. No tak to ti nedovolím. Honza vzal meč a propíchl draka. No, pusté. Co si žádáte? O, paní Rošek. A? Jej! Tak. Tati, když mě vysvobodil. Můžeš. Můžu si ho vzít a dáš mi nějaký dárek? Korunku? Ježíš, děkuji, to mi ale padne. No, čau. Tak ahoj. Proto upadla ta koruna. A ty mi vrať ten meč. Vrať mi ten meč. Mě to do těžký. Už se mi ulovilo, vám mě to bylo těžký. No jo, tak jdeme. Potom měli svatbu. A přijde.
Yeah.